Srdce oběti váží 370 gramů. Tkáň je nepoškozená. Levá plíce váží 345 gramů. Tkáň je nepoškozená. Tlusté střevo 890 gramů. Jáda. Podle obsahu žaludku jedla oběť krátce před svou smrtí. Je tady pizza. Na vrchu byly feferonky, zelený pepř, žampiony. Taky bych si dala. Srdce, plíce, tlusté střevo. Závěrečná zpráva. Jako v případě předešlé oběti, i zde byla oběť nejprve znehybněna chlorylhydrátem a na to zbavena krve. Látka se do těla dostala s jídlem nebo injekcí. Nevím to jistě. Skáliová? Halo? Halo?